Dámy a pánové, naším dnešním hostem je Libor Vondráček, předseda Svobodných, kteří kandidují v koalici s Tricolorou a soukromníky. A tak ještě jednou dobrý večer. Dobrý večer. <laughs> Hned na začátek, tak vás poprosím, jestli byste mohl ve třech bodech, maximálně ve třech větách, říct tři nejzásadnější pilíře vašeho programu. Tak vůbec tím nejdůležitějším pilířem Svobodných je svoboda. Svoboda jako taková, která dneska je hodně, hodně ukrajovaná nebo byla ukrajovaná v souvislosti s tou nemocí COVID, takže musíme reagovat i na tohle, ale třeba svoboda slova a další vlastně aspekty. Takže svoboda. svoboda. Pak je to prosperita, bráníme peněženku lidí, chceme nízký daně, chceme málo úředníků. No, a potom za třetí je to i suverenita, a to ten e, náš vztah k tomu, zda si máme určovat pravidla v České republice, nebo nám je má určovat někdo mimo Českou republiku. Uh, téma svobodných Evropská unie, <laughs> takže jde to tam cítit. No, jo, a k tomu se také dostaneme. Mluvíte o svobodě, já jsem si teda pročítal dneska váš program pozorně uh -huh. a zaujalo mě tam, kde, že píšete, budeme hájit pojem manželství jako svazek jednoho muže a jedné ženy. A tak mě pochopitelně zajímá, co má toto společného se svobodou. Pro mě jako pro právníka to má význam jako termín, který má nějaké definiční znaky, stejně jako nájem, pronájem, půjčka, výpůjčka. Všechny tyhle ty pojmy jsou nějak odlišné, liší se v nějakých pojmových znacích. A podle mýho názoru to manželství jako pojem prostě má nějakou definici, je to svazek muže a ženy. A kdyby bylo na mě do programu, to vůbec nepíšu, protože podle mýho názoru to není něco, co by mělo být v tak uh, v úzce vymezeným Programu jako je třeba ten náš, kde bych řekl, že není prostor na to se rozpovídávat o podružnostech, ale pravda je ta, že Trikolora je poměrně s tímto tématem spojená. My, když jsme dělali mix těch našich programů a dávali jsme dohromady ten společný program, tak z jejich strany byl požadavek, aby to tak bylo. Za mě není, není s tím problém, umím si to jako právník obhájit a souhlasím s tím, ale zas to nestavím úplně na piedestal jako nejdůležitější volební téma. Tak to je srandovní tři minuty rozhovoru a už se vzdáváte vlastně svého programu, jo? <laughs> ne, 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 já říkám, pro mě to manželství má nějakou definici, není potřeba to měnit z moci zákona, ať si každý jednotlivec pojmenovává svého partnera, jak chce, ať ten slavnostní obřad pojmenovává, jak chce, ale podle mě by stát neměl teď v tu chvíli občanům diktovat nebo říkat, tak a najednou budete manželství říkat něčemu jinému, než jste do teďka říkali. Obecně stát by se do těchto věcí moc míchat neměl, ale ten společenský vývoj a to, co se tady kolem nás děje, tak spoustu změn, které jsou přirozené, si myslím, že jsou dostatečné na to, aby ještě stát vymýšlel změnu terminologie a dával to do zákonu. No a co když ta terminologie, jak je vlastně udělaná, tak je špatně? Co když dochází k tomu, že tak, jak je to udělané teď, tak spousta lidí potom se můžou cítit nesobodně v této zemi? Terminologie nikdy špatně není, to je jenom, to je jenom název. E, problém je ten, že lidi, kteří spolu uzavřou svazek, a nejsou to muž a žena, e, tak mají trošku jiná práva, než mají muž a žena. A to si myslím, že ne by stálo za to napravdu. registrované, že jo? Tak uzavřou registrované partnerství. A vím, že jsou problémy třeba u lékaře, když se má nahlížet do vlastně nějaké kartotéky nebo té lékařské zprávy, jaký je stav toho partnera. Na matričním úřadě musí o něco víc papírovat. Tohle by se mělo podle mě změnit. Jsem pro aby se ta práva vyrovnala, ale určitě to není o tom slovíčku manželství. Manželství je prostě termín a nesouvisí to s tím, jaká práva, jaké povinnosti a jaké obstrukce musí ty lidi strávit potom na úřadě, když se chtějí vzít a mají se rádi. Takže, jestli vám rozumím, tak vy byste byl proto, aby se narovnaly podmínky pro manželství a registrované partnerství? Určitě. Včetně adopce dětí? U adopce si myslím, že by to měla být otázka v podstatě jednotlivce, kdy dnes už víme, že daleko víc je zájemců o adopci, než že by bylo dětí. Obecně je to spíš takový falešný, falešný problém, protože je to tak, že pokud dítě, které je v ústavu, a myslím si, že většina dětí by se daleko líp rozvíjela, kdyby nebyla v ústavu a byli u nějakého konkrétního člověka, který by jim dával tu lásku naplno. Tak těch dětí, které jsou v ústavu a jsou adoptovatelné, tak těch je strašně málo, protože rodiče jim jednou za rok pošlou nějaký pohled a v tu chvíli už o ně projevují zájem z hlediska judikatury a není možné je dát k adopci. Takže my bychom spíš měli řešit tuto stránku věci a když se podíváme potom na tu samotnou adopci, kdo by se jí mohl účastnit a jak, tak dneska je tam hodně parametrů, ať už je to nějaké sociální zázemí, to, jak ten člověk má zabezpečený příjem atd. Atd. a tak dále, a tak A mezi tím by podle mého názoru měla být i ta podmínka, jestli člověk žije v nějakém svazku, nežije v nějakém svazku, protože obecně je dobře, když děti mají vzory oba dva, mužský i ženský, ale jak říkám, kdyby, kdyby byly vedle sebe jednotlivec, který si chce adoptovat dítě a jiný jednotlivec, a řešilo by se to čistě, čistě podle toho jejich konkrétního postavení, jak na tom jsou, tak si myslím, že by nebyl žádný spor a, a podle mě by to mělo být umožněno právě jednotlivcům. Potom je otázka, jak ty jednotlivci mají svůj soukromý život. Takže i člověk, který je registrován, tak pokud projde nějakým sítem kontrolním, tak za vás je to OK, pokud si adoptujete. Určitě je to na uvážení toho konkrétního člověka, protože mm. jestli tady máme jedno dítě a dva zájemce, tak nakonec ta úřednice na úřadu bohužel musí uspokojit jenom jednoho z těch zájemců. A těch kritérií je hodně. Za mě. Pokud bych byl na místě úřednice a věděl bych, že tu jsou dva úplně zhodné, dva úplně zhodní lidé. Jeden z nich má vlastně manželku nebo partnerku, je to muž a žena, a druhý jsou dva muži, tak za mě by bylo lepší to dítě dát do toho klasického páru, protože by mělo vzory oba. Na druhou stranu, pokud by ten pár žil někde v bídě a vedle toho tady byl pár, který je homosexuální, tak jsem přesvědčený, že tomu dítěti by mohlo být daleko líp tam. ale... Fakt je to je to otázka konkrétního posouzení, a my tu máme spíš jiný problém, protože tady těch dětí je opravdu málo. Mm -hmm, rozumím. No a tady tento názor, který mi říkáte, tak to je názor o čistě svobodných, nebo se na tom zhodnete i v celé koalice? V tomhle směru asi nedokážu posoudit, jak se na tom zhodneme i třeba v rámci svobodných, protože není to otázka, kterou my bychom řešili jako zásadní, není to součást naší politické filozofie, aby lidi předtím, než vstupují do naší strany, abychom jim tuto otázku kladli a podle toho jsme si řekli, jestli patří k nám nebo do jiné strany. Takže ani za svobodný nedokážu mluvit, abychom všichni jedním hlasem hovořili. Není to podle mě úplně nejpalčivější otázka, na který se musíme zaručeně shodnout. No, já se ptám, protože nás třeba poslouchají lidé, kteří jsou gejové nebo lesby, tak je možná zajímá vlastně, jaký je přístup celé vaší koalice. Určitě se zhodneme na narovnání všech těch práv, co se týče otázky adopce, tak tam to bude rozmanitější. Mm -hmm. No, ale stejně jako tady k tomuto tématu, vždycky, když se vytváří takhle volební koalice, tak každá z těch stran je trošičku v něčem jiná. A já vám položím otázku, na kterou chápu, že politik nerad odpovídá, ale mě jako voliče to strašně zajímá. A to je prostě otázka, v čem máte ty třecí plochy? Jestli nějaké jsou? Tak třecí plochy částečně, už jsme tady vlastně to téma nakousli, třecí plochy jsou teoreticky v tom, co máme komunikovat nebo umístěvat do toho programu, protože my se třeba zhodneme na těch, na těch věcech a nezhodneme se už na tom, řešení. jak velký mají dostávat prostor a jak vysoko je máme stavět, ta konkrétní témata. My se zhodneme většinou na těch řešeních, nebo velice velice podobná řešení navrhujeme, ale už se nezhodne na tom, co je tou prioritou, že jako svobodní jsme spojeni s ekonomikou, jsme spojeni s tématem nízkých daní, naopak Trikolora má právě tyhle ty sociálně kulturní témata poměrně víc odkomunikovaná, takže v tomhle tom jsme se třeba nějakou dobu bavili, než jsme si rozhodli, co má být součástí programu a co není zas tak významné. Uh, no já se ptám, mimo jiné proto, protože, a uh, když tak mě opravte, tak já vlastně trikoloru beru spíš jako konzervativní stranu a sobotné uh, vidím trošičku víc jako liberální stranu. Je to tak? Sám za sebe říkám, že jsme liberálně konzervativní, protože… Ale… <laughs> protože, ne ne, já to tak říkám, protože pro mě to slovo liberální je chápáno v tom, konzervativním slova smyslu, to znamená tak, jak se definovali liberálové někdy na konci 19. století. Dneska bohužel liberálové už jsou často lidi, kteří chtějí zvyšovat daně, chtějí přerozdělovat peníze, chtějí dávat dotace. To podle mě s liberalismem nemá nic společného. A tak, jak říkala Lenka Zlámalová v nějakém rozhovoru, bohužel pravičáci si nechali slovo liberalismus ukrást. Takže pro mě liberálně konzervativní je to, co vyjadřuje, to, co tím myslím. A samozřejmě trikolora je daleko, daleko víc konzervativnější ale já sám, když to prezentujem, tak vždycky říkám, neříkejte jenom konzervativní. My určitě nejsme jenom konzervativní. Sám jsem Libor a údajně to slovo pochází od slova, které v latině znamenalo svoboda, takže jsem na to, jsem na to docela háklivý nebo pišný, že svoboda je součástí mého jména, takže určitě to slovo liberální bych byl nerad, kdyby si elevičáci přivlastnili úplně, úplně na dobro. Tak a pojďme teda k financím a ekonomice, což jste říkal, že je vlastně vaše devíza. <kly> Máte v programu napsáno, že provedeme zásadní zjednodušení celého daňového systému. Tak jak si to mám představit konkrétně? Obecně je potřeba přemýšlet nad tím, jestli se nemůžeme vydat cestou třeba jedné sociální dávky a jedné daně, to znamená 15% rovná daň bez nějakých odvodů a složitostí, které potom při vyplňování daňového přiznání těžko, těžko někteří lidé i zvládají správně napsat, protože to daňové přiznání je poměrně složité. Takže co nejvíc zjednodušit tu daň, protože nakonec po silnicích, po chodnicích a do úřadu chodíme všichni stejně nebo velice podobně a proto si myslím, že ta procentuální daň rovná je férová myslíte daň z příjmu. Daň z příjmu, daň z příjmu. Potom chceme zjednodušit i DPH, tak aby tady nebyly tři sazby, aby tady byly jenom dvě sazby, aby Proč tady ne byla... jedna? Tak jedna, jedna, by byla vynikající, kdybychom se dokázali dostat třeba na tu pětiprocentní daň DPH, ale fakt je ten, že dneska jsou poměrně nízké, nebo je nízké DPH na potraviny a my kdybychom zjednotili DPH na 14%, což jsme si vypočítávali, že by nám tak nějak vyšlo na stejno, tak bychom tím v tu chvíli vlastně ty potraviny zdražili. A my určitě daně nechceme zvyšovat, takže chceme to snížit, základní sazbu na 15% a tu nízkou sazbu nechat na té výše, jaká dneska je. Ale jak říkáte, ideální by byla jenom jedna sazba. A jde o to opravdu zjednodušovat. My jsme dlouho měli v programu zrušení daně z nabití nemovitosti. Dříve to bylo daň z převodu nemovitosti. Vím že, vím, že jsme to vlastně komunikovali už asi v roce 2009, kdy to nějak. To polánek zaváděl, potom to nečas přejmenoval vlastně z převodu na nabití nemovitosti, aby to platil ten, kdo tu nemovitost získal. Takže v tu chvíli v tu chvíli my jsme byli zásadně proti tomu a vadilo nám, že se zvedla ze 3 na 4 Teď se zrušila, jsme za to rádi. Je to podle nás zbytečný. Obec si vybírá daň z nemovitosti jako takovou a to je, myslím, úplně dostatečný. Mm -hmm. Snížení daní, to jako super, to asi jako málo kdo bude protestovat, a taky mi přijde, že teďka před volbama prakticky každá strana slibuje snížení daní, kromě sociální demokracie, <laughs> ale uh, pochopitelně s tím se pojí otázka, uh, jestli máte spočítáno, kolik by tohle snížení uh, stálo? My víme, že v tuhle tu chvíli prvním krokem určitě snižování daní být nemůže, protože to, co se tady dělo v těch uplynulých měsících, tak to nám neumožňuje i hned začít snižovat daně, takže byť si přejeme nízké daně, víme, že první krokem musí být rušení zákonu. Porušení zákonu může přijít rušení úřadu, které na tu agendu ze zákona dohlíží, no a potom můžeme začít škrtat. V každém případě rozhodně nikdy nebudeme daně zvyšovat, ani spotřební daně, ani všechny další daně, které třeba vláda Andreje Babiše považovala za nezvyšování daní. Oni si dali do programového prohlášení, že daně zvyšovat nebudou a na konci roku 19 poměrně dost zvyšovali právě spotřební daně a třeba poplatky v případě vlastně Nějak na katastru nemovitostí, další, další nějaké příjmy zvyšovaly. Takže to je podle nás špatně. Víme, že třeba i právě další některé, některé strany zmiňují, že daně bude potřeba zvyšovat, byť pro všechny, třeba jenom pro ty nejbohatší. Takže nějaké větší progresivní zdanění, než tu máme dneska. Proti tomu jsme zásadně, protože je třeba lidi motivovat, aby se snažili, aby byli činorodí a... a progresivní daň je jinak taky křivá daň, protože zkrátka křivě dopadá na každého jednotlivce podle toho, jak se mu daří. Takže určitě musíme hlavně začít škrtat. Bohužel ta sekira, která byla zaťatá, je poměrně velká. Agenda narůstá, mandatorní výdaje taky. Za posledních 8 let se zvýšily výdaje na státní zaměstnance asi 80%, takže to je strašně velká částka. To je ohromná částka, to si ani neumíme představit. Takže v tomto musíme začít no, tak zatím úřady. je asi, pardon, zatím je asi zvýšení jako platů učitelům ne, a policistům a podobně. Když se bavíme o té státní zprávě, tak myslím úředníky, samozřejmě výdaje státu na všechny zaměstnance se zvyšovaly, ale pokud se bavíme o úřednicích, tak tam právě došlo k tomuhle no. tomu navýšení, protože byli přijati někteří úředníci, průběžně každý rok aspoň část, Nikdy těch úředníků neubývalo a ještě k tomu jim bylo přidáváno. A v souhrnu to vlastně znamená, já jsem to přehnal, asi 70%. Mm -hmm. Takže. To je, to je hodně velká částka. Musíme začít spíš obracovat kormidlo a jít opačným směrem. No, um, z toho, co jste popsal, tak oni ve výsledku to budou desítky, možná stovky miliard, které musíte někde naškrtat. A když se podíváme na strukturu státního rozpočtu, tak naprosto, naprosto největší část výdajů, tak tvoří vlastně důchody. Um, kde chcete ty stovky miliard jako naškrtat. Pojďme to nějak jako spočítat, co teda všechno byste chtěli zrušit nebo, nebo zlevnit. My jsme na konci roku 2020, když se schvaloval rozpočet, tak jsme jako svobodní, vydali tiskovou zprávu, že jsme schopni ušetřit 139 miliard podle toho původního rozpočtu. Ten schodek je daleko daleko větší, než se plánovalo, ale vím, že to byla poměrně významná částka, byly to konkrétní kapitoly, pak tam byla další možnost ještě 41 miliard, kdybychom se uskrovnili a třeba škrtli i dejme tomu národní filmový fond, nebo teď nevím, jak se to jmenuje, ale zkrátka dotace, které se rozdávají některým filmařům. No to a nejsou, ještě... nejsou miliardy, ne? to jsou jako. No, v součtu se všema těma dalšíma položkama to bylo dalších 41 miliard, takže 181 miliard jsme věděli, že jsme schopni škrtnout v rámci toho rozpočtu tak, jak tam byly položky. Je to, je to kombinace nejenom škrtů. Ale malou, významnou, neúplně významnou roli tam hraje i třeba předpokládaný zvýšený příjem, pokud bychom například škrtli dotaci na biopaliva, která pro auto s 50 litrama znamená vlastně nějakých 190 korun z té nádrže, koruna 90, no asi 90, 90 korun z nádrže, koruna 80, tak bychom předpokládali, že by se vlastně snížily ceny pohoných hmot a tím pádem by byl o něco větší výběr spotřební daně, protože by tu částku nezvyšovaly vlastně ty biopaliva. Takže jsou tam i nějaké predikce, co se týče toho, že bychom měli v nějakých částech o něco větší příjmy, díky tomu, že bychom právě zjednodušili některé ty věci a předpokládali bychom, že třeba ty kamionáci by u nás tankovali trochu víc. Mhm. Takže je to kombinace těchto, těchto věcí a pak tam máme vlastně 40 miliard úspor, kdybychom začali škrtat 36 úřadů, které máme na webu ke zrušení. Takže v souhrnu by to bylo nějakých 320 miliard, řeknu v horizontu, v horizontu 3 let. Kdybychom začali škrtat tu legislativu a zároveň dělali ty škrty, které zvládneme i bez škrtání legislativy, to bylo těch původních 139 a 41 miliard, tak v tu chvíli bychom se dostali na tu částku 320. Ale podstatně je i to, že Nesmíme už nikdy zavádět lockdowny, nesmíme ty lidi nechávat v nejistotě, protože dneska spoustu podnikatelů šetří, spoustu podnikatelů se obává, co bude. A pokud oni nebudou podnikat v takové míře, v jaké by mohli, tak ta příjmová stránka bude mít problém. Hmm. A měla velký problém v tom předchozím roce, kdy ty krámy byly zavřené, stejně tak v tomhle prvním pololetí opět. Pokud oni vykazují nějakou činnost, tak z toho do státního rozpočtu přichází daň a, a ta tam taky dneska chybí. A, takže jste si přešel k tématu COVID, já s tím nemám problém. A, koukal já Jsem koukal, že máte taky v programu napsáno, že okamžitě a jednou provždy ukončit chaotický boj s COVIDem, založený na plošných regulacích, restrikcích, omezování svobody a lockdownech. Přesně to, co jste teďka říkal. A, no jo, ale. Vnímáte tam, že jsou to spojené nádoby v okamžiku, kdy trošičku víc povolíte ty restrikce, to znamená umožníte, aby fungovala ekonomika, tak ale o to víc vlastně výsledku bude mrtvých, že čím víc přidáte ekonomiky, tím víc bude mrtvých, čím víc ekonomiku stopnete, tak tím méně mrtvých je, tahle rovnice tam přece funguje. No já se obávám, že to úplně tak jednoduchý není, protože u nás byl poměrně tuhý lockdown, a s COVIDem tu zemřelo přes 30 tisíc lidí. Ty lidi ten lockdown neochránil. A byť pro nás jsou to čísla, bavíme se o 30 tisících, pro konkrétní lidi jsou to konkrétní osudy a konkrétní tragédie, ale zároveň si musíme uvědomit, že zkrátka stát nemůže ochránit všechny lidi a nakonec všichni nějakým způsobem odejdeme z tohoto světa. A ve státech, kde tak tuhé restrikce nebyly, vezmeme si třeba. Švédsko, Dánsko, které dneska totálně rozvolnilo, tak v těch státech je daleko méně mrtvých. A je otázka, jestli třeba část těch lidí, která zemřela nad vlastně průměr toho, co uvádí Český statistický úřad, a my víme, že když si vezmeme průměrná umrtí e, za pět let, vezmeme si vlastně ty měsíce, které byly nejtragičtější, tak pokud přidáme k tomu průměru oběti covidu, tak pořád nám tam ještě nějaký, nějaký další čísla zbývají. Hmm. A to jsou ty lidi, kteří nedostávali léčbu jiných, uh, jiných nemocí, kteří přecházeli třeba nějaké choroby. A otázka je, jestli uh, třeba i část z nich opravdu neodešla z toho důvodu, že měli psychické problémy, protože zdraví má nejenom fyzický rozměr, ale i ten psychický. Takže podle našeho názoru lockdown ty, kteří zemřeli, neochránil a naopak na některé zafungoval opačně. Hmm. No, a dneska vidíme, že to, že jsme se tady o něco víc promořili, tak zase má docela dobrý vliv na to, jaká čísla aktuálně registrujeme. Protože třeba v Izraeli, kde jsou čísla vysoká, přestože jsou velice náočkovaní, ale nejsou tak promoření. Tak se teď bavíme vlastně, proč, proč je tam takový nárůst. No. Asi jsme si tím prostě museli projít a určitě teď ty čísla, které budou v roce, následujícím roce, budou daleko daleko menší právě kvůli tomu, že byla vysoká v tom předchozím roce. No to promoření nám vyšlo, to je pravda. A na druhou stranu v nejhorších, za jakou měsících, cenu. v nejhorších měsících. V nejhorších měsících, protože pokud se podíváme třeba na slova pana profesora Šinkory, tak ten právě navrhoval před rokem a čtvrt, že by se přes léto neměly dělat žádné restrikce, že by se měli lidi v létě promořit, protože pokud se tím virem Projde v průběhu nějakého dlouhého období, kdy třeba ten virus není zas tak, řeknu, smrtelný nebo nakažlivý, já tomu nerozumím, ale zkrátka v létě lidi neumírají tak často na respirační choroby jako, jako na podzim a v zimě, tak v tu chvíli už bude, bude část obyvatel imunní a nebude se to tak šířit potom v těch krizových měsících. Hmm. To se nedělo, rušily se velké akce, lidé se příliš nescházeli, víme, že třeba u nás u jeho Čechů jsme zaznamenali zrušila se zeměživitelka podobné masové akce se rušily to znamená k tomu promoření došlo bohužel až v těch nejhorších měsících v tom říjnu a potom v tom únoru Tohle to všechno jsou jako vlastně zajímavé, a nebudu říkat teorie, protože třeba já, já si myslím, že za nimi je určitý kus pravdy, jo, upřímně. Ale přece v té praxi, tak ono ve výsledku šlo o to, aby těch nemocných nebylo tolik, aby jsme nezahle, nezahltili jednotky intenzivní péče. A když se podíváme na různé další země, vystřeba Velká Británie, která na začátku si řekla, budeme tím promořením, tak v okamžiku, kdy zjistili, že jim prostě dochází jednotky intenzivní péče, tak tu stopku udělali. Takže, protože pak přestanou stíhat ty nemocnice a pak pochopitelně ta smrtnost začne narůstat. Takže, co vy byste udělali v situaci, kdy se vám zaplní nemocnice a víte, že ta kapacita vám za pár dní nebo týdnů dojde? Předpokládám, že těch lidí by nebylo zase tak moc víc, ale nejlépe by o tom dokázal mluvit náš stínový ministr zdravotnictví Mirek Havarda, který. Vy jste rozně... otevřel téma Jo, ale, ale řeknu, to, řeknu to takhle: on zná velice detailně situaci v těch jednotlivých nemocnicích a ví, že největší problém je s nedostatkem personálu. Problém není s nedostatkem lůžek. My víme, že tady za 80 milionů vyrostla polní nemocnice, kterou neměl kdo obsluhovat, což je otázka tahle ta informace byla známá, všichni věděli, že není personál a že zkrátka vytvářet takhle obrovskou nemocnici za 80 milionů je nesmysl, protože lidi si na 3D tiskárně nevytisknete a problém s personálem je bohužel dlouhodobý. My víme, že v nejkrizovějších letech, co se týče chřipky, třeba v roce 2018 byl problém v Chebu, v roce 2015 vím, že i některé pražské nemocnice měly problém, že třeba pacienti nebyli úplně klasicky rozdělení v těch pokojích, ale byly tam buďto ve větším množství, ale největší problém byl vždycky v tom personálu. Takže v první řadě na jaře jsme podle mě udělali velkou chybu, že jsme měli tak dlouho zavřeno, abychom, abychom byli best in covid a to si můžeme říkat zpětně. V tom roce 2020 lidi zkrátka přestali sportovat, půl roku se neděly nejrůznější akce a premiér Babiš se tvářil, že on všechny zachrání. A měl jsem takový dojem, že ty rizikové skupiny vůbec neměly strach, že by se jim něco mohlo stát. Vůbec se neapolovalo na tu odpovědnost vůči vlastnímu zdraví. Omezil se i ten sport, což právě třeba Mirek Havarda zaznamenával u svých pacientů, protože je to sportovní lékař, chodí k němu třeba mladí sportovci a viděl, jak ti sportovci zvládli, protože byli zvyklí na nějaký výdaj energie, ale měli furt stejný příjem, zatímco výdej omezili, tak jak zvládli nabrat. Zkrátka, myslím si, že ta kondice toho národa se zhoršila, No a potom to byl i problém, který třeba se nějak projevil na té říjnové a potom lednové vlně, kdy jsme jako národ do toho nevstupovali úplně v nejlepší kondici. Um. Dobrá, ale stejně vlastně pořád bych od vás chtěl slyšet nějaký jiný návrh řešení. Já to ještě možná dám do kontextu. Vy říkáte, že prostě nebudete nikdy dělat žádné lockdowny a tak dále. Ostatně tohle, co to, pokud si pamatuju, Andrej Babiš sliboval v české televizi v říjnu minulý rok taky. A ale kdybyste byli u té moci, tak když ta situace, kdy se přeplní ty nemocnice, což asi nějaký vliv jako imunita na to mít může, ale pravděpodobně ne tak zásadní, aby to úplně ten problém nenastal. Tak jaký je vaš, jaké je vaš, vaše, řešení v okamžiku, kdy dochází kapacita v nemocnicích? Prostě? Dneska už víme, že zvlášť pro ty rizikové skupiny bylo zásadní, aby bylo dostatečné testování před Domovy seniorů před těmi nemocničními areály, protože když se podíváme na statistiky, kde se ti lidé, kteří zemřeli, nakazili, tak v ohromné míře, naprosto většinové míře, to byly právě nákazy uvnitř těch sociálních zařízení, uvnitř nemocnice. To znamená, bylo potřeba opravdu testovat před vstupem do těchto areálů, tak aby se nemohli ti lidé uvnitř nakazit, protože ty oběti pocházely od tu. Takže, tak jak to říkal profesor Beran, nemocné léčit, ohrožené chránit, a ochrana dneska už je i třeba vakcinace pro rizikovou skupinu. Je to možnost, můžou si vybrat, že budou tohletou cestou, většina si to vybrala, určitě se to podepisuje na řadě z nich pozitivně, byť prostě víme, že ne všichni třeba na to očkování reagují úplně dobře, ne, ne všem to tělo to zvládá, zvlášť když třeba covid prodělali, měli nějaké významné množství protilátek a potom bez toho, aby si ty protilátky změřili, tak si tu vakcínu nechali aplikovat, ale dneska už je ta situace taková, že opravdu pokud budeme testovat předstupem do těchto, rizikových míst a pokud ti lidé dostanou možnost se nechat očkovat, tak si myslím, že by nám žádná další vlna neměla hrozit. Budeme cíleně připravovat Českou republiku na Evropu bez Evropské unie. A jsem přesvědčený, že Česká republika by si referendem neschválila Lisabonskou smlouvu. I Spojeným státům by rozpojení trošku pomohlo. Svobodní jsou pro tu stranu, odkud fouká vítr svobody. Myslíte, že jako z Ruska fouká svěžejší vítr svobody než z Ameriky? Lidi jsou vyhazováni, pokud prostě nějakým způsobem se neúplně pěkně vyjádří o Black Lives Matter. Tady až má otázku, ptá se, proč jste opustili libertariánská témata a jste do kalice s trikolorou. Nezajímá mě normální světa, tradiční rodina, ale prostě svoboda a trach. I samotná ODS se od pravice poměrně hodně vzdaluje. Proč vlastně Václav Klaus mladší opustil trikoloru? Já jsem to vnímal jako ledovou sprchu. Bitcoin nebo Ethereum? Pokud bychom hlasovali pomocí blockchainu, podle toho, kolik daní odvedou a kolik dávek si vezmou, tak mají váhu hlasu. Jenom říkám, zamyslete se nad tím. Upřímný názor na současného pana premiéra. <laughs> Ještě nejsme v Je... 50. hodině, ne?